Nekřiďte na ní, ona by přestala. Je nějaká Ty vole, no to ta je. Já se otočím a zastavím normálně, jo. Počkej. Výlec, vole, víc dopředu, vole. To by tě normálně. To taky neuvidíme. Ne, já Jo, jasně, odsaď. Hele. Krásná práce. Hele. Jo, ale jak si našlapuješ, čím na ní? Ať to tancuje, vole. Hej, na čem je? Zkus se to tam musí dát. Houpni na ní, zatancuj! Zatancuj! Tak je, teď tam je. Ne, počkej. Tady mi to. Já pomalinku pojedu, ale to z druhé strany. Ale tě určitě. To znamená.